Zajímá vás současná sakrální architektura? A jaké jsou moderní trendy, ale i současné pastorační požadavky? Pak právě pro vás je tady Noční univerzita s architektem Markem Janem Štěpánem. Přednáška byla pronesena v rámci 28. ročníku akademických týdnů konaných v Sněžném v Orlických horách. Když jsme došli k těm jednotlivým lokalitám, jo, třeba tak v Kunčičkách, třeba pan farář říkal jasně, tak jako už 3 roky u nějakým komunitním centrum uvažuju. Jo. Na televizi Dobrých zpráv v pondělí, krátce po 14:30 odpoledne. A přitahuje to vlastně všechny denominace.